Recept na lečo je velice jednoduchý a přitom je to velice dobrý pokrm. Já už mám tady připravená rajčata, zaleju si je horkou vodou. Rajčata budeme loupat, protože při vaření by se nám slupka sloupla a není dobrá v tom leču. Takže lepší je určitě rajčata oloupat. Nakrájíme si cibuli. Já na toto množství nakrájím 2 menší cibule. Cibulku si dáme do hrnce. A já si mezi tím potřebuju nakrájet kabanos, anebo můžete použít klobásku. Tak já si vezmu menší nůž a kabanos si oloupu. Lečo je potom takové jemnější, pokud kabanos oloupáme. Maso si nakrájíte na malé kousky. Pokud používáte klobásku, tak klidně na kolečka. Já mám ale raději v leču menší kousky masa. Takže já si to nakrájím na drobno. Teď si očistíme a nakrájíme papriku.
Tady ty menší papriky mám domácí, ty větší jsou kupované. Papriky už mám umyté. Odstraním jádra. A možná je ještě můžete i opláchnout, aby vám tam ta jádra nezůstala, pokud by vám vadila. Tak papriky umyju ještě jednou. Papriku nakrájíme asi na takto veliké kostečky. Čo můžete připravovat pouze z papriky a rajčat, ale protože já jsem ještě na zahrádce měla cuketu, tak já tam nakrájím i cuketu. Cuketa je mladá, ta bude krásně loupat, ještě měkká. A vzhledem k tomu, že je opravdu mladionka a semínka nejsou příliš velká, tak můžeme cuketu přímo nakrájet. Z větší cukety bychom museli odstranit semínka, ale tady to není vůbec nutné. Tak zase na zhruba stejně velké kostečky. Tady jako paprika, můžeme i na větší, protože cuketa nám změkne rychle. A já si to přisypu k té paprice. Do hrnce potom můžete dát cuketu a papriku najednou. Cuketa bude sice rychleji připravená, ale to vůbec nevadí. Rajčata už máme krásně sloupnutá.
Už nám nedá moc práce tu slupku odstranit. Vidíte, že to jde úplně samo. Protože rajčata se tam dávají později než paprika, tak vy už byste mohli, pokud budete doma dělat lečo, tak už byste teď mohli mít zpěněnou cibulku na másle a už byste mohli i do hrnce dávat papriku a mezi tím si sloupat rajčata. Já to udělám všechno najednou pro tentokrát. Pokud vám u rajčat vadí tady ty tvrdé konce, tak je můžete odkrojit. Já je raději odkrajuju. Do hrnce si dejte máslo, já dám asi takovéto množství a cibulku si spěňte na másle. Pokud bude potřeba, přidáme másla víc. Tak, máslo se mě rozpustilo, přidám kabanos. Před chvílí jsem zjistila, že kamera nenatáčí, takže já jenom řeknu, co jsem do kastrolu všechno dala. Spěnili jsme cibulku na másle, jenom chvilinku, hned jsem přidala kabanos. Ten jsme nechali na cibulce asi tak 4 minuty, 3-4 minuty. Přidáte papriku s cuketou, nebo pouze papriku, pokud cuketu nemáte. Opepříte, osolíte a teď už vidíte, že nám paprika pustila šťávu, takže nemusíte podlévat. Lečo sem tam promíchejte. Až bude paprika měkká, tak tam přidáte rajčata. Rajčata bych tam určitě nedávala příliš brzy, aby se vám nerozvařily. Raději počkejte, až paprika změkne. Já už mám papriku měkkou, přidáme rajčata.
necháme. Ta vůně je úžasná. Tak a necháme dusit. Mně už se šťáva z leča skoro vypařila, takže přidám vajíčka. Zatím asi 6 vajec, když bude potřeba, tak přidám víc. Já si myslím, že 6 vajíček na toto množství bude určitě stačit. Podle potřeby si leče ještě dochuťte, můžete přidat víc soli nebo pepře a lečo můžete jíst s těstovinami anebo s chlebem. Dobrou chuť!